Zdravím, mé jméno je Hobičkář Svět a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát opět pokračuji, že vidíme další Roblox a dneska je to, jak jste si mohli všimnout po přečtení názvu videa, ano, jedná se o pozvánku na dnešní stream. Bude se jednat o stream z Robloxu, proto je to natáčení z Robloxu samozřejmě. A bude se jednat samozřejmě o stream na Twitchi, na Hitboxu. Jelikož pořád mám slabý internet na YouTube, tak jsem se rozhodl, že prostě, když už stream, tak jedině na Hitboxu, protože ten mi to rozjezdí úplně v pohodě. Takže pokud byste se chtěli zastavit na dnešní odpolední stream, říkám odpolední, takže někdy kolem čtvrté, páté, vlastně spíš podvečerní, takže spíš kolem té páté vlastně večer, podvečer, tak začneme streamovat na Hitboxu. Vlastně budeme pokračovat tam, kde jsme posledně skončili a kdo ví, třeba se dostaneme až do nějakého toho momentu. Já se podívám, kolik máme odznáčků. Jestli se tady někde ukazuje. Ne, tady ne. What? Fuck. Pokeboosters ne. Trainer? Jo. Kdo ví, třeba dostaneme pátý nebo šestý odznak. Ještě uvidíme. No, každopádně to by bylo tak pro dnešek všechno, já vám děkuji za shlédnutí a pokud byste chtěli mě podpořit na streamu na Hitboxu, tak přijďte v 5 odpoledne, nebo spíš podvečer na Hitbox. Samozřejmě budete mít v popisku videa odkaz na ten Hitbox a pokud by vám to nestačilo, tak se vám tady teď, zrovna v tuto chvíli, tak se vám tady objeví normálně stránka na Hitbox. Já vám teda děkuji za shlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, dejte like, případně komentář a já se vás budu těšit na streamu na Hitboxu dnes večer. Takže jako vždy houbičky s vámi a zatím čus.